Boha, to jsem nehrál už dlouho, tak to budu zase chvilku hrát a uvidíme, co to bude. Main game, play. Shadowplay jsem hrál, to jsme měli sérii dokonce, tak to nebudu hrát. The following new gene type has been discovered on Lord Darwinist. Jo? Zvýš šanci na mutaci tvého moru, ok, peru. Jak se chceme jmenovat, čete? Máte někdo nějaký návrh? Z-virus. Tak, vítejte. Začneme třeba v Číně. Tak beru sázky, dokáže doktor všechny zabít nebo ne. To já většinou dokážu až tak na potřetí, na počtvrtí. Tak, můžeme se vyvinout. Hele, ideální, co je ideální vždycky dělat? Myslím, že ideální bylo se rozšiřovat, mít menší symptomy, nenápadný. Pak je kukat. Hele, jsme v Číně. Čína je co? China number one. Urban. Ale jsou humid, nebo oni jsou všechno tak nějak. Z-virus se začíná šířit. Z-virus se šíří z osoby na osobu v Číně a roste exponenciálně. To bylo rychlý, vidíte? Ježíš, nám zmutoval symptom kašle, prčic. Přestaň mutovat, vire. Roste exponenciálně, 17 lidí, že jo? Hele, počkej, 150, jo. Hele. Tři čtvrtě roku je na světě pandemie a ze všech jsou epidemiologové, jako jo, tak v klidu. Z-virus nakazil tím, ty vole, takový skok. Čugo. Se potřebuji rozšířit do jiných zemí. Do Afghánistánu, to je výborný místo, kde se chcete rozšířovat. Z-virus nakazil více zemí. Čugo, vole. 60, 80, 90 milionů. Jesus. Více nakažlivé než HIV. Tak, jsme v Británii. Bychom mohli dát komáry, protože potřebujeme se dostat do trošku teplejších krajin. Pak potřebuju odolnost na léky. Když se šíříme v Mexiku nebo ve Střední Americe, Čína začíná pracovat na léku. Haha, tak určitě, jsme odolní vůči lékům. Dobrý, ale zatím se moc nešíříme jako v Amerika, Jižní Amerika. Potřebuji začít se šířit trošku víc asi. Do trošku chudších oblastí. Víc infekční než běžná chřipka. Máme jenom lehký symptomy zatím. Island, to byl Haiti nebo Dominikánská republika. Projectile vomiting, to je takový jakože... Ah, bohatý země, jasně, to musíme. Jesus. To musíme, takže možná... Jak jsme na tom s lékem? 2%. A můžeme tady rozjet taky abscesy a hypersenzitivitu. Jakmile do toho půjde krev, no jasně, jakmile krev je jistota, ale krev je jistota, jakmile v tom máte krev, tak to lítá. Podcení, tohle se mi líbí, ten průjem, to je fajn. Ono to pak musí vyhodit hlášku, že už všechny země světa jsou nakažený, že jo? Ještě nezavřeli ale dopravu nikde skoro, jenom Čína zavřela. To je docela retardovaný. Všichni jsou už nakažený, Dave, jenom Afrika taková odolává. Jak? Počkej, oni manipulují s mýma genama, ty svinuchy. Já, nakazili jsme všechny. Nakazili jsme všechny? Yes! Já vám dám léky. Šup! Jdeme! Insanity. Šílenost. Těch posledních pár milionů lidí propadlo šílenství. Z-virus vyhladil lidstvo. Vítězství! Z-virus zvítězil. Já chci odemykat dál věci. Houby jsem nehrál nikdy, ty bláho. Jak se budeme jmenovat tentokrát? Zhouba. To je dobrý. Ale to už by si měla dvě jména, to není fér. Nech taky ostatní děti, ať si hrajou. Vitronus Scabonus. Tak jaký zaklínadlo z Harryho Pottera. Tak, jsme houba. Čete, kde začneme? Já jsem za houby ještě nehrál, myslím, že... Egypt? To je docela dobrý. No, abychom se rozšířili v Egyptě, tak Egypt je suchý a horký. Takže potřebujeme něco suchého a horkýho. Ne, tohle je nový. Co to je? Spore Burst. To se bude hodit, až budeme trošku víc rozrostlí. Tak, úspěšně jsme rozvinuli Vitronus Scabonus. Symptomy nech na později, tím to akorát lépe najdou. No, ale symptomy podporují šíření taky, víš. Záleží, jaký symptomy. Když máš lehký symptomy, tak je to víc v pohodě. Když ale jedeš hluboko do toho stromu, tak už pak se o to začínají zajímat. Ale symptomy jako kašel nebo nevolnost, to jsou obyčejní běžný symptomy, které oni si moc jako nevšímají zase na druhou stranu. Boom, 13,5 milionů lidí, takže dáme tohle. Boom.
tím pádem se... já to musím dělat aktivně vlastně. Až pak se začneme šířit. Jasně, do Bolívie. What? To byl pořádný, ale... spread. Jsem nečekal, že to trvá tý houbě tak dlouho, než se začneš samovolně šířit do jiných zemí. Protože třeba jiný, ten, nebo viry a bakterie se šíří už při několika tisících nakažených, ale tyhle houba 13 milionů a stále si hoví v Egyptě. Okay. Evropa je absolutně netknutá teďka. Jo, Brazílie taky začíná už lék. Okay. No tohle nevyhrajeme, to je jasný už teďka. Teď jenom musíme zjistit, jak se co nejefektivněji šířit s houbou. Teplo máme, no. Jenže oni strašně těm houbám trvá. Jo. Tady jsou nakažený raz, dva, tři, prostě tyhle oblasti. A tahle oblast, centrální Afrika, nope, mě se to netýká. Experimentální lék na Vitronu Scabonus je smrtící. A je. Nechtěl bych být teda testovacím subjektem v tomhle, v tohle léku. No, mohli dát paranoju. Paranoju a... má cenu dávat nevolnost. To asi nemá smysl teďka dávat. Tady potřebuji tyhle ty věci už 14, 23 bodů, fuj. Rusko se nám hezky tady, Amerika nám hezky začíná růst. Francie, Kanada, je to všude! Mají 50% hotovo, to prčic. Oh shit, USA zakazuje pohyb dobytka, okej. Okay. Efektivitu v bohatších zemích, to potřebuju. Za prvý a tohle potřebuju, to za druhý, tak. A jak jsme na tom? Kazachstán, jako what the fuck, Kazachstáne? Sorry jako. Tohle už asi nestíháme, to už mají lék moc rozvinutý. První smrt teprv. Že bychom začali zabíjet. Haha, Švédsko? Počkej, Švédsko se, what? Švédsko je tady? A Švédsko má 10 nakažených. Tak lék byl dokončil, to už nezabijeme, no, už vyléčej. Zabili jsme tohle víc než černá smrt? Dobrá, no. Vitronus Scabonus byl vymícen. Porážka. Tak začneme zase s tím Egyptem. A první věc, nebo první chyba byla to, že my jsme se strašně dlouho drželi v Egyptě. Do té doby, dokud tam nebylo nějakých 13,5 milionů lidí. Pak jsem, furt si to nechtěl šířit dál. Pak jsem dal tohle a najednou jsme byli v Bolívii a najednou se začalo šířit. Takže řekněme, že při pár set tisících lidech bychom mohli to hodit už. Tak máme 1000 nakažených, ale uvidíme, co to udělá. Máme tohle, to tak. Do Mexika. Ale to nevadí, Mexiko je taky horký a suchý. To je ideální, super. Výborně, šíříme se v subsaharské oblasti. Cool. Jdeme na rovník. Šíří se nová menší choroba. Ty, já vám dám menší. Kýchání, výborně, to by nám mohlo pomoct, kýchání. Krysy dáme, vodu dáme, ježi, vodu, lodní doprava, to musíme. Čína. Jak si to rozjede v Číně, tak je to v háji. Cokoliv, co se rozjede v Číně, tak je v háji. Tu Kanadu se zaměř, Kanada, no, Kanada je potřeba, sakra. Oni jsou bohatý a chladný, no, bohatý a chladný. Typická Kanada, Oh shit, Saudská Arabie zavřela letiště, jediná možnost je přístav, já musím... Čup, jdeme, spory. Boom, jeden, druhej. Útok. Yes! Wow, 66 bodů, OK. 66 bodů, tak jo, jdeme na to. Bohatý země, šup, Grónsko, to nejde nakazit. Tak, snížíme rychlost vývoje léku. To se moc nesnížilo, to se nesnížilo skoro vůbec. 16 bodů, no, to je drahý, ale musíme. 17 bodů, tak všechny bodíky vyplejtvány. Bum, bum. Švédsko, Island. Potřebuji Japonsko, ano. Grónsko. Jesus, Grónsko to chytalo. Kolik jsme zabili lidí? Hele, víc než minule. 75%, OK. Dobrá. 137 milionů lidí. Více jak dvojnásobek oproti minulýmu. Tak na třetí pokus to zkus na to, že... Ale to jsem měl blbej start, my jsme začínali v Libii. Že budeš dávat pryč symptomy, pryč, aby na tebe nepřišli, až budeš mít skoro celý svět, tak to rozbal na maximum. Některý symptomy ale chceš, protože pomáhají k šíření.
Tak co, jak to pojmenujeme? Zhouba? Tak, zhouba. Dobrá. Začneme v tom Egyptě teda, ten je fajn. Takže, začínáme si šířit. 16 lidí. Co kdybychom se začali už rozšířovat teďka? Dáme to rovnou, ne? Zkusíme, uvidíme, co to udělá. Tak, a pak dáme tu vodu. Bolívie, zase Bolívie, to po druhý. Ze tří her dvakrát jsme se poprvé rozšířili do Bolívie. Už jsme nakazil celý Egypt, to je v háji. Japonsko, Japonsko máme, pravda, poprvé, ano. A Japonsko je poprvé. Madagaskar, že by to bylo ono? Že by to byl tenhle run? Očekávaná velká migrace ptáků. Ještě lék se nevyvíjí. OK, lék se ještě nevyvíjí, to je dobré. Bum, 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 Německo nám tam hezky se nakazilo. Jo, a chladný klima potřebuju, ale jako ježišmarja, už včera. Ale nikdo nejezdí na Island, si děláte srandu, ne? Skandinávie. Já vám dám začít toho houba. Grónsko, yes! Už jenom Island. Že jo? Už jenom Island. Švédsko! Ty svíňo! Yes! Dobrá, jdeme zabíjet. Švédsko snad nějak... Jo, Švédsko je nakaženo. OK, takže je nakaženo všechno? Totální orgánové selhání. Zhouba zabíjí velmi rychle. Ale půlko světa mrtvá. Jsou všichni nakažený nebo nejsou, co ještě? 29 milionů lidí je zdravých. Protože teď jsou dvě možnosti. Buď to přidat symptomy a zvýšit tak možnost nějakého nakažení úmrtí, a nebo co je tohle? Počkej, a když dám tohle, tím nakazím ještě ty lidi, kteří no to dej, ale sníž to umírání. To je pravda, že jo, protože nebudu mít pak, nebudou mít od koho se nakazit. Sudán schvaluje experimenty na lidech, okej. Okay. Moc rychle jsem to killnul. A oni to léčej, já se nestíhám šířit rychleji, než oni to léčej. Tohle zvyšuje infekci. Počkej, to ani nemám. Tohle jenom... Can be fatal. OK, tohle to může být fatální. No, zamezit umírání jsem měl už dávno. Teď už to nepomůže, teď už máme moc málo nakažených. No jo, já bych chtěl odstranit tohle, ale to se odstraní tohle, ne? Nebo to zůstane? Zkusíme, uvidíme. Jo, zůstane. OK, dobrý. 3,5 milionu. To se už nehýbá. Počkej, Kanada je zdravá? To už vyhráli dávno. Kanada je zdravá, tam už není ani jeden případ nákazy. Můj sirupe. Javorovej sirup, ten jim dodává nadpřirozenou sílu. Zhouba byla vymícena. Lék je dokončen. Vy svině kanadský. Porážka. Fuck. Pity mod. Jsem prohrál 3 hry v řadě, tak mám pity mod. Mě lituje ta hra, že prej... si mám odemknout další choroby tím, že budu hrát na casual obtížnost, v podstatě na easy.